Zítra se uvidíme. No to asi určitě. Takže je to na tom Václaváku nahoře. Jo, dobře. Tak strašně ztracená. Už tam nebude ani telefonní signal.
Thank you.
vidí ten teleskop, tak na tu dílku dvakrát. Thank you.
on chtěl jenom z ochranné služby informaci nebo kontakt právě na toho, kdo to bude, tak jen pokud by tam.
Thank you.
mini IG. Thank you.
jako my, vaše děti budou jako my, vaše děti budou jako my, vaše děti budou jako my.
Vaše děti budou jako my! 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 Se spletete, tak blbý nebudou. A jo. To my víme.
čas na zhromáždění tady na Balačeného, jak vyzývám opuštění prostoru. Já vás kolovat na zhromáždění a vyzývám opuštění prostoru. Vysak, kde jsme? Běžte domů, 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 běžte domů
jste doma! Shromáždění před sochou svatého Václava. V případě, že neposlechnete pokynů svolavatele, se dopouštíte přestupku proti zákonu o shromažďování. V případě neposlechnutí této výzvy policie zakročí za použití donucovacích prostředků. Lidská práva! Lidská práva! Lidská práva!
Thank you.
fašista, alerta, alerta, antifašista, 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 Prosím vás, zvukáte a držet se s rokem, abychom si navzájem dobře slyšeli. Děkuji vám, že jste přišli. Mnozí z vás jsou zde věřící, takže se můžete pomodlit za naše odpůrce a milé přátelé. Na úvod bych dal slovo panu kardinálovi, který... No, pan kardinálovi. Drazí přátelé, milé děti, zažili jste lepší nástupu nesvobody a diktatury. První prezident tady na tomto místě byl vyhlášená ne Československá republika, ale Československý stát, kde není slušnost, tolerance a zbožnost, říká T.J. Marek Masaryk, tam není svoboda. A vy, milí přátelé, mohu vám říct jenom tolik, že jste ukázali, že pro demokracii nejenom nemáte smysl, ale prostě nechcete ani nikomu jinému dát místo. A teď vás prosím o jedno. Toto je naše zem. My staří, my jsme děti těch, kteří bojovali proti nacismu, proti bolševismu a proti všem, kteří nechtěli nikdy svobodu. Vždycky chtěli jenom vládnout menšiny, které zotročují ostatní. Slušné lidi. A proto tady je místo, aby teď zazněla píseň, která je naší hymnou. Máme zpěváka. Kde domov můj, kde domov můj, voda hručí, poručí nám, Borisku hlubí. Ať Bůh žehná této krajině a ať Bůh...
Bohu dá, že ti, kteří nechtějí znát svobodu, demokracii a toleranci, ji skutečně poznají. Neúcta k vám, dětem, ženám a mužům je jejich politika, to je jejich ideologie, kterou chtějí nejenom ovládnout Prahu, ale chtějí ovládnout celý svět. Bůh je s námi. Za povzbuzení děkuji všem přítomným pánům biskupům, panu arcibiskupovi Janovi, že je tady s námi. Dneska to stojí za to, ale naší volbou je život. Jsem ráda, že jsme doputovali až sem na Václavské náměstí. A chtěla bych vám poděkovat za to, že jste vydrželi, za vaši statečnost, za vaše úsměvy, pro ty, kteří vás doprovázeli, i když to vždycky nebyli lidé, kteří s námi sdílí stejné hodnoty, ale on jejich čas ještě teprve možná přijde. Já jsem ráda, že jsme tady, kromě toho osazenstva vzácného, které vidíte, tak ještě s panem Jakubem Křížem. Mnozí ho znáte, je to advokát, který s námi úzce spolupracuje a spolupracuje na návrzích, které předkládáme našim politikům k zlepšení kultury života v naší zemi. Jakube, poprosím vás, jestli byste mohl přijít sem k nám. Už jsem tady. Jsteš tady, výborně. A dávám ti slovo, děkuju. Děkuju. Byl jsem představen jako advokát, ale mám pocit, že je-li dnes mezi námi nějaký advokát, který se podílí na, nebo spolupracuje s tématem ochrany narozeného života, tak jste to vy, kteří jste dnes nenarozeným, propůjčili svůj hlas, své nohy a své ruce. Není žádným tajemstvím, že v 10. století byla Praha mezinárodním centrem odporu otroků. A sami se v té době proti tomu odporu bylo stejným názorstvím, jako říká dnes, že lidský život to bude na ochranu třeba rozumí. Ale přesně si to větu máme na plánu v naší ústavě. A to můžeme udělat proto, aby to měl uvedný život. Co potřebujeme? Především pro a proto se tak důležitý byl, protože vy jste ten kvas, který prokvapí celé těsto. Takže jednoho dne se naši potomci budou dívat na potratářskou historii se stejným opovržením, jako my dnes na tu otrokářskou. Možná budíme opovržení a odmítnutí, ale stojí to za to. Stojí za to být svědky pravdy o člověku. Vy jste advokáty budoucnosti. To, co děláte, má smysl. Děkuji vám za to. Několik slov za svolavatele, za hnutí pro život. Rozdíl mezi námi, my jsme tady a našimi přáteli, je v tom, že my jsme pro něco. My neprotestujeme proti něčemu, my jsme pro život. A chvála Bohu, mnoho politiků, mnoho zastupitelů, mnoho úředníků, když vidí, že něco dává smysl, tak nás podporují. Bez ohledu na to, jak druzí křičí. Oproti Loňsku, podle poslední statistiky, oproti Loňsku narostl počet umělých potratů o 10% na 16 tisíc. A nás to trápí. Nejistota, zdražování, stres budoucnosti vedou těmto tragédiím, kde je žena s krvácejícím srdcem a prázdným lůnem. A v té míře, v jaké lidé nemají víru a naději v Boha, v té míře touží po jistotách od státu. O garantovaných vstupách státem. A právě proto jsme oslovili například i pana ministra sociálních věcí, pana Jurečku, s konkrétními požadavky, ale nejenom jeho, včetně opozice. Potěšilo mě. Sice se omluvil, upřímně řekl, že prostě musí být s rodinou, protože ji skoro nevidí.
ale napsal mi, říkal, chci poděkovat za mnoho aktivit, které Hnutí pro život se dlouhodobě zasazuje. Vaše návrhy a doporučení, která mi stejným směrem podporuji a chci konkrétní řešení. Chci vám všem poděkovat. Navrhujeme vládě, a bylo to načení transparentu, konkrétní opatření, které můžou pomoci ženám a jejich dětem. Za prvé Slovensko zavedlo před 2 rokama těhotenský příspěvek, který pomáhá pokrýt náklady spojené s těhotenstvím a přípravu na příchod dítěte. Navrhujeme zrušení diskriminace u mateřské. Dnes 27 000 žen, těhotných žen, na ní nemá nárok. A velká většina z nich je ekonomicky aktivní. Navrhujeme rodičovské stipendium, protože studentky a dítě je často problém. Chceme, aby slučování rodiny a studia bylo samozřejmostí a ne trpimou výjimkou. A protože třetí děti přicházející do rodiny jako třetí, jsou nejčastěji potrácené, domlouváme, navrhujeme vrácení DPHčka na auto a bezúročné úvěry na bydlení. U mnoha úředníků politiky se shodujeme na tom, že ve státním rozpočtu je dost prostředků, je to pouze o prioritách, co vláda považuje za důležité a kam se zaměřit pozornost. Ještě jednou děkuji za vaši trpělivost, za laskavost, za odvahu. Myslím, že je to vynikající příležitost na možná budoucí horší časy. Poprosím od sebe skupy o požehnání a pak budu následovat chorál svatý Václavé a pak závěr. Děkuji. Na přímluvu paní Marie Svatého Václava, všech vašich ochránců, ať vás, vaše rodiny, chrání od zlého, naplňuje si duchem, vnitřní silou, pokojem a radostí, ať vám žehná všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Svatý Václave, vého do české země kníže náš, prosami Boha, svatého Ducha, Kyrie eleison, nebeské dětstvo svo krásné, je tomu, kož tam pojde, život věčný, oheň jasný, svatého Ducha, Kyrie eleison. Pomocí tvé žádání, smiluj se nad námi, utěš smutné od ženče zlé, svatý Václave, Kyrie eleison. Maria, matko žádoucně, ty skránovna všemohoucně, prosi za ní, za křesťany svého syna, Kyrie eleison. Ty jsi dědic české země, raz pomědi na své plemě, nedaj zavinutím, nám i budoucím,
Takže šťastnou cestu domů. Nejmenším a nejmladším. Tady se vzíte, jak se bojuje o svobodu. Nevím, o co bojují. Pletou si vždy z mnoha zvířata. Dobré. Pán Bůh zaplat vám všem. Tak toto je konec letošního ročníku Pochodu pro život. Těšíme se na další. A vy, kteří máte ruce v lajky, transparenty, prosím, po mé levé ruce je modré auto, tam to začněte prosím skládat. A balonky vám rozstříháme pro děti na cestu domů, držte se tady u pódia, kdo máte zájem. Ještě jednou veliké díky a mějte se krásně, Pán Bůh vám děkuji. Kolega mi připomněl, děkovali jsme na začátku velkým potleskem, ale stojí to ještě, myslím, za jeden velký potlesk Policii České republiky za ochranu a trvání pořádku. Cihla za cihlu, stěna za stěnu, my všechny jdeme za stěnu, no, no.
Ale to bude to. Vážně.
Ah, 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 ah